Nazda, lidi, tady je kaši a vítejte u uh, tohle speciálního videa. Já jsem vám už docela dlouho sliboval Snapchat s fanoušky. A od té doby jsem se snažil to nějak vyřešit. <laughs> a uh, tak nějak už se mi to skoro podařilo, takže doufám, že tohle z uh, teďko půjde. A že... Že se mi to podaří. Jsem sám docela... tady vidíte vidíte webku. Uh, jsem sám docela zvědavý, uh, jak, jak to bude vypadat. Pokusím se to nějak dát sem, takhle. A <laughs> uh, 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 snad, snad to bude OK. Kdyby ne, tak se prostě předem omlouvám. Tak, uh, každopádně, um, pustíme se do toho. Uh, říkal jsem vám, že mi máte posílat vyložení otázky, takže doufám, že jste mi nějaký poslali. A uvidíme. Tak. OK, tohle není otázka, to je nějaká pěkná slečna. OK. Čus? Ahoj. Dobře, to. <laughs> OK. Tak. Uh... prý vypadám, Staře, když jsem na blond. OK, tak s tím asi úplně. Už, Maria. Dobře. Dobře. <laughs> tím já asi vyloženě neporadím, ale podle mě sluší obojí. Tak. Jdeme na další. Ach, oh, ten pocit, když jsem nestihl na kašel snapchat fanoušky. Ach, oh, ježíš Maria, chudák ty. Jdeme dál. Ahoj bych se tě zeptat, co tě nejvíc baví na natáčení a jestli je hrozně moc super. Děkuji, že natáčíš. Uh, děkuju, tohle byl konečně, konečně dotaz. Um, co mě baví na natáčení? No hlavně, hlavně ty reakce vás lidí na ty videa, takže já si většinou užiju, uh, užiju jak ten proces, tak uh, spíš uh, ty, ty ohlasy vaše. A asi tak, uh, A děkuji moc, moc za pochvalu, moc si toho vážím. Tak, e, další. Co děláš ve svém volném čase mimo natáčení? Hm. A popravdě, já toho volného času moc zase nemám, ale když už nějaký mám, tak se snažím jít do pracovny a něco tam, něco tam budovat. Možná znáte moje, moje videa z. E, to? Z pracovny. Pokud ne, tak nahoře bude odkaz. Tak a já jdu dál. Další video. Jak se máš? Ahoj, mám se velmi dobře, děkuju. A co ty? To už se asi nedozvím. Ale děkuju. Tak další otázka. Já doufám, že to bude vidět. Ahaši, chci se zeptat, děláš nějaké sporty, jestli ano, jaké. Popravdě nedělám, ale dělal jsem biatlon chvilku. <laughs> Zase ne úplně, úplně, úplně profesionálně, že ano. A, ale teďko už na ty sporty vyloženě moc času není. Tak jdeme na další. Ahoj, jak se máš? Mám se, mám se výborně. Každopádně by mě zajímalo, ještě dokud nám tahle fotka nezmizí, uh, proč, proč to všichni zašmáráváte, toto okolí? To je jako kdybych já tady na té webce všude začmáral v okolí, abyste ho neviděli. To pak člověk se zaměří spíš na to, co je zatím začmáraným a víc to řeší, než kdyby jenom viděl veprostřed prostě hezkou holku, tak se budu koukat na tu hezkou holku a ne na to v okolí. Takže tohle tohle to nechápu, ale, ale OK. Tak, další snap. Oblíbená písnička, PS máš super video. Děkuju moc. A oblíbená písnička je Paradise od Coldplay, taková srdcovka. Uh, další. Hm? OK, snězený, snězená bombonéra. <laughs> OK. Tak, tady je... Ahoj, oh, jak se máš? <laughs> Na to se poslední dobou ptají všichni. Uh, tak. Ježišmarja, co je tohle za pavouka? <laughs> uh, a tohle tu, holčinu už jsem potkal na několika akcích, takže e, zas zase tak mě to nešokuje, ale když jsem to viděl poprvé, tohle to, jak se umí prohnout všechno možný a tak dále, tak jsem z toho byl docela šokovaný. A každopádně zdravím, ahoj. Tak, e, další. Mhm. Tyhle si psí, psí samolepky. to <laughs> podle mě až trošku moc používaný. Jsou tam i ostatní filtry, ale, ale OK. Tak, e, Otázka. Vítej zase ve virtuálním světě. Děkuju. Děkuju. E, to je asi narážka na to, že mi teďko tři dny nešla wi -na, protože bouřka, obrovská, tady nad náma, uhodila do naší antény internetový a něco tam, něco tam spálila, takže tři dny nešel internet, než jsem dostal technik, který to vyměnil. Nic příjemného, ale děkuji za přivítání zpátky ve virtuálním světě. Tak, makina. Oh, uh, oh my god. Maria, tenhle, tenhle filtr ještě existuje. Tak, příprava na koncert. Tak doufám, že se ti vydařila příprava na koncert. E, jdeme dál. Uf, maria. Proč jsi skončil se sérií The Binding of Isaac Rebirth? Zkusíš někdy virtuální realitu? Pak je tady fotka, vy to vidíte. A nevím, jestli jsem ti to posílal, a nikde jsem to neviděl na stránkách, takže tak. Takže děkuju, děkuju za fotku. E, proč jsem přestal s Binding of Isaac? Protože mi to nešlo nahrávat. Pokud se kouknete na těch prvních tuším, že pět dílů, těch jediných pět dílů, co jsem vydal, tak v tom prvním je to absolutně špatně všechno se synchronizovaný a to. V těch druhých jsem se to snažil opravit, ale vždycky jako nástavba na to normální editování, co normálně dělám, jsem ještě tak hodinu až dvě řešil to synchronizování všech časů a tak. Respektive takhle. Já jsem nahrál to video, který byl takhle dlouhý a zvuk, který měl být takhle dlouhý, ale byl takhle dlouhý. <laughs> A možná byste si myslel, že by stačilo ho takhle sesunout. Jenomže ono to není tak jednoduchý. Cože to potom nesedělo. Prostě to bylo hrozný. A tohle jsem prostě nezvládal, takže jsem po pěti dílech tuším, s tím přestal. Navíc s tam byly, ale bylo jich tak polovina toho, co na normálních videích, takže jsem si říkal, že možná využiju ten svůj čas trošku, trošku, lépe a věnuju ho nějaký jiný sérii. Tak, eh, další. Proč poslední dobou nevychází Undermine a jinak si super youtuber? <laughs> a je tam obrovský smiley, který mi kouká. But to, byl jsem zakladatel tvé FB fanpage. Ty dobře víš, která. Oh, děkuji. Děkuji, vím, která. Pokud zadáte na Facebooku na kaší fanpage, tak nejspíš najdete. Uh, každopádně děkuju. Uh, proč nevychází Undermine? Protože jsem tam teďko dlouho nehrál. Nějak... Prostě nebyla motivace. No spíš... Spíš pořád... Uh, se na to chystám. A nechci, nechci se nutit do toho tam něco stavět, protože to by nebylo ono. Já chci, aby to, co stavím, vycházelo odsaď a aby to šlo přímo do toho Minecraftu. A když já budu něco stavět, abych něco stavěl, abych vám mohl něco ukázat, abyste mohli na co kou... měli na co koukat, tak sice budete mít na co koukat, ale bude to. <těk> Takže čekám, až mě prostě osloví nějaký nápad, nějaký ten impuls do toho se tam vrátit a stavět. Uh, tak, jdeme dál. Proč máš zrovna rád slepičky? Hmm. Další velmi velmi častý dotaz. Uh, mám rád slepičky, protože a většinu těchto těch otázek jsem mimochodem odpověděl na svém webu, takže pokud máte takovýhle dotaz, který si myslíte, že by často byl tázený, tak je to na, svý, na mém webu, odkaz je dole v popisku. A pokud se chcete dozvědět, proč mám mě rád slepičky, tak uh, se tam jděte podívat. <laughs> jsem zlej, já vím, ale, ale proč ne, že jo? když už jsem tam odpověděl. Udělal jsem si práci s tím, jak vytvořil ten web, tu speciální stránku kvůli tomu, aby jsem odpověděl na tyhle ty otázky, na které se ptá každý, každý den. Uh, tak uh, proč to nevyužít, že ano? Tak, uh, jdeme dál. Oh, je zvláštní, jak dokáže jen jedna melodie vyvolat tolik vzpomínek za sto brečí. Um. Každopádně krásné náramky. Oh. <laughs> a tady jsou malí nakašíci. Teda jeden je malý, jeden je střední a jeden je obrovský. A jsou to kamarádi Nikči. Tak, uh, jdeme dál. Další relax. No, výborně. Uh, neskutečně se zamiluješ. Výborně, to ti přeju. Uh, to, ti, to ti velmi přeju. Uh, jo, uh, ještě se kouknu tady. Ahoj. <laughs> Dobře. Uh, takže, tohle to bude ještě tady. nějaký okay, jeden. A nejkažší na budeš natáčet hacknet vůbec netuším, co to je. <laughs> Ale podívám se na to a děkuji za nápad. Každopádně, to je z těch snapů všechno. Já jsem to neházel na YouTube, dal jsem to jenom na tady do story na Snapchatu a potom jsem to hodil na Facebook, takže jsem neočekával za zase nějakou velkou účast. A ani jsem nechtěl, aby byla velká, protože jsem si chtěl trošku rozpovídat na jednotlivé ty otázky. Každopádně, pokud byste měli nějaké otázky k tomuhle videu, tak určitě budu rád, když je napíšete dolů do komentářů. A pokud se vám tohle to video bude líbit, tak určitě nemám problém udělat zase nějaký další. Takže, takže tak... Já se s váma pro dnešek loučím, pokud se vám video líbilo, budu hrozně moc rád za nějaký like, v případě hezký komentář a mějte se pěkně. Tak ahoj. Wow. A uh, je se je se uh, nedostává slov wow